Ahoj, vítám vás u prvního dílu Žrouta, jsem Kladivo. A dneska budeme ochutnávat tekutinu. Já vím, že jsem říkal, že budu ochutnávat jenom jídlo, ale zapomněl jsem říct i tekutiny. Takže dneska jsem blbě dýchal, ale to je jedno. Ne, ale fakt jako. Takže budeme ochutnávat fresh, pravá, sudová. Doufám, že to jde dost vidět na kameru. A protože prvním videu jsem měl odseklý, čelom, takže doufám, že teďka jdu vidět hlava, prostě všechno, co je potřeba. Takže to jdeme ochutnout. Kurva! Takže je to prý z Opavy. Ne, ale fakt je to z Opavy. Nikol Opava. Mě bolí nohy úplně. Ne, ale fakt jako já stojím teď už docela dlouho, takže to jdeme ochutnout. Je to pravá sudová, vůbec nevím, co to za chuť. Fuj, je to bublinkové. Je to bublinkové. Aha, nějaká piča to dala chladit. Já nevím, ta chuť je divná. Nevím, co to je za chuť, vážení paci. Chutná to divně, prostě jak sud. Promiňte, teďka jsem dal střih, protože se mi udělal lehce špatným z toho trochu. Nedoporučuju vám to, protože ta chuť je velmi divná, je taková, já nevím, chutná to trochu jak citron, jak pomeranč, ale je z toho velké nic, no. Nevím, co to má být ta pravá sudová. Jestli to má být jako správně sudová chuť, tak to je fakt na kundu, opravdu. Takže to vám hrozně nedoporučuju vám to. Během toho střihu jsem se mám mi poblil, teď se mi trochu motá hlava a tak dále, takže to vám fakt nedoporučuju. Takže to by bylo pro než, moje noha, teď mám křiči, takže pro první díl je to už konec, takže čau.